nás dívčí kolejí, klidu doletí, až vykýkají. Já vám přeju hezké dopoledne. To, co tady uvedl Petr, děkuju, tak to souvisí s mojí takovou nekritickou idealističností, ale v podstatě mi to pomáhá procházet nějak v tom státním školství, v tom, že dejme tomu ten vzdělávací systém nás nepodporuje teď, jak by měl. Pěkně děkuji Ondřeji Štěflovi, který tady uvedl před chvilkou, že teda ty školy můžeme nechat být, ať si dělají, co chtějí. Já teda pořád ještě doufám, že bychom se v těch školách měli snažit o to, aby byly smysluplné, aby platilo teda to, co tady Petr uvedl. Tak já jsem velmi rád, že jsem na tomhle shromáždění, trochu mi vadí, že vás nevidím, ale aspoň ty takhle tadyhle vepředu. Svoboda naživo je něco, co mě zajímá. Když jsme včera byli na společném večeru, povídali jsme si, dívali jsme se na film Ryba smrdí od hlavy, tak jsem si uvědomil, že nevím, jestli já něco vám přináším, spíš jsem si já tady mezi vás pro něco přišel. A včera v tom filmu Ryba smrdí od hlavy se mluvilo o antidepresivech, takže já mám tady za úkol hovořit jak to, o tom, co ve škole jde, co funguje, tak já ty antidepresiva teda teď odkládám. Kdyby někdo chtěl, tak si tady může posloužit. A budu teda spíš hovořit o tom, co se daří. Oni ředitelé rádi hovoří o tom, jak to nejde, ale já teda budu se snažit mluvit o tom, co se daří. Ale nejprve teda řeknu takový svůj background, z čeho jsem teda vzešel. Vidíte tam heslo dveře, ty mají u mě takový symbolický význam. Když jsem po letech přišel do své základní školy, kam jsem chodil jako žáček, tak se procházím po těch místech, kde jsem strávil 8 let tehdy. A vůbec nic z toho se mi nevybavovalo. Ani ty prostory, ani třídy, ani moc zážitky. A když jsem vycházel ven z té budovy, tak při otevírání těch dveří jsem si uvědomil, že tohle byl ten zážitek, který si pamatuju do teďka. V podstatě uvědomuju si, že škola byla pro mě místem setkávání se s kamarády, budování si svých osobních vztahů, vymezování si nějakého místa v tom kolektivu, plánování, kterou holku si namluvím, s kterou budu chodit, ale fakt to objevování bylo mimo. Jiný ještě takový příklad, který se mi vybavil, že jsme se spolužáky zlobili, seděli jsme za trest po škole s rukama za zády, takhle zpříjmeně, asi si to pamatujete někteří, kdo se čtvrt hodiny nepohnul, mohl odejít domů. Kdo se pohnul, zůstával další čtvrt hodinu. Já nevím, kolik těch čtvrt hodinovek jsem tehdy dal, ale když jsme vyběhli z té školy, tak jsme převrátili všechny popelnice, které nám stály v cestě. Výchova té paní učitelky prostě sahala jen k hranicím školy, k těm dveřím, dál už ne, a o tom by to, myslím, nemělo být. Dětství v nás, to je takové další heslo, tady, které za mnou vidíte, znamená to, že si myslím, že v dospělosti řešíme a vyrovnáváme se s těmi průšvihy, které nás v dětství potkaly. Myslím, že bylo velmi důležité, že nás, třeba jak mě kluka, otec uznal, oceňoval, že rodiče nám dali lásku, že jsme v podstatě se nasákli, byli jsme takovým jako nasáklým dřevem, uspokojeným tím, že máme pevné vztahy, že jsme milováni a mohli jsme se tedy dál intelektuálně vypalovat pak v době dospělosti. Zřejmě nám pomáhalo taky dospělosti, když jsme ve škole dostali podporu, když jsme byli oceňováni, když jsme tam našli své místo. Pokud tohle nebylo, tak možná, že máte i vy takové někdy zkušenosti, že to řešíte až do teďka, že jste o něco v dětství přišli. Proto si myslím, že je velmi důležité, aby děti měly ve škole uspokojené ty základní lidské potřeby vztahu, kompetence, samostatnosti, prostě aby tam našli tyhle věci. Těch svobod ve škole je víc. Podle mě každá ta skupina, která do školy vchází, má svoji svobodu. Děti tam hledají nějakou svobodu. Právě ten kontakt s těmi spolužáky a svačinu.
Dospělí tam hledají to, aby se jim dařilo s dětma to, co si naplánovali, aby je oceňoval ředitel. Rodiče možná tam hledají svou svobodu v tom, že o jejich děti tam bude dobře postaráno. Provozní zaměstnanci, to je opomíjená skupina, ty taky spolu vytváří nějaké to prostředí, tu svobodu ve škole. V podstatě všichni, kdo tam vchází, zřizovatel, by taky rád, aby ta jeho škola fungovala, aby oni, pokud možno, radši moc neslyšel, aby se o ní moc nemusel starat. Takže v podstatě jde o to, aby ty svobody a ty cíle, já to tak jako stavím trochu do jedné roviny, se tam podařilo těm všem z toho školního společenství naplňovat. A ideálem by bylo, a o to se tedy jako ředitel snažím, aby se ty svobody nemíjely jako mimo běžky, ale aby se aspoň něčím protínaly. Občas se mi zdá, že opravdu se ty cíle, ty svobody těch aktérů školního vzdělávání míjí. Proměna školy, což je další heslo, by měla vést tedy k tomu, abychom o těch našich cílech, těch svobodách hovořili a abychom z té školy udělali místo nějak smysluplné. A je to tedy opravdu adrenalinová záležitost, protože proměna školy v naší velikosti, kde máme kolem 700 žáků, je jako, když máte Titanic s velmi malým kormidlem. V podstatě za to rvete i několik let a ono to pořád jede hrovně. Takže občas potřebujete z toho školního prostředí vystoupit a jít na takovéhle shromáždění, aby se zjistili, ano, pořád ještě jsem normální, jako když tady stojím jako sám voják v poli a stojí to za to. Stojí to za to i z toho důvodu, a tady mi pomůže citát, který je ze zdroje z publikace společnosti SPIN, to je společnost, která se zabývá videotréninkem interakcí, tady jeden pan učitel, jehož jméno tady mám napsané, ale nemůžu to přečíst, tak to radši nebudu číst, abych to neskazil. Říká tenhle pan učitel, došel jsem k děsivému závěru, že rozhodujícím prvkem ve třídě jsem já. Nesmíte se, to je osvícený pan učitel. Atmosféru vytvářím svým osobitým přístupem a pohodu svou každodenní náladou. Jako učitel mám obrovskou moc vnášet do života dětí déšť i slunce. Umím být nástrojem trýznění, ale i zdrojem inspirace. Umím pokořovat i ustupovat, zraňovat i uzdravovat. Jen na mě pokaždé záleží, zase krize vystupňuje nebo zažehná a zase dítě poličtí nebo odličtí. Takže to je takové motto a samozřejmě toto je postoj učitele k dětem, ale to já cítím, že v podstatě jako ředitel k těm svým učitelům mám v podstatě stejnou pozici, stejnou povinnost. Včera tam se hovořilo o tom, že systém je něco, co pomáhá z toho místa udělat něco smysluplného. No a my ve škole využíváme systém školy podporující zdraví, což je takový volný program, který se stará o pohodu prostředí, o to, aby učení bylo takzvaně zdravé a o to, aby to společenství ve škole bylo demokratické a otevřené. Tady mám nějaké příklady, na které se zaměřujeme v rámci pohody prostředí, protože, jak tady bylo řešeno Janou Nováčkou, tak to prostředí vychovává. Ani ne tak, co se říká, jako jak to tam běží, jaké je prostředí. I to hmotné, protože myslím si, že ve škole by mělo být estetické prostředí. Není pravda, že ve škole mohou být oplískané lavice. Já myslím, že by tam mělo být nadstandardně hezké prostředí, protože to velmi ty děti kultivuje. S přístupem do světa, jak je tady poznamenáno, znamená, že v podstatě v každé třídě mají děti přístup k internetu, mají děti přístup k informacím i třeba ve formě knihy, kterou tam nahamatají, čili to je prostředí hmotné, o které se staráme ve škole. Prostředí organizační znamená, že v podstatě se všichni podílí na tom, co ta škola bude v tom školním roce dělat.
Rozhodně kantoři mají každý svůj podíl na určitém úseku plánování školy, ale vtahujeme do toho i děti, aby si plánovali třeba formou školního diáře nebo formou vlastní žákovské knížky, kterou si vydáváme. A kde je třeba právě důraz na sebehodnocení dětí. Rodičům dáváme informace webovými stránkami i mailingem, který rozesíláme a zveme rodiče k tomu, aby oni zase navštěvovali nás. Snažíme se vytvořit web interaktivní, to znamená, aby tam byla určitá taková platforma komunikační. Společně s rodiči, společně s učiteli. Čeho si považuji v oblasti takového jako sociálního prostředí ve škole je školní poradenské pracoviště, které vzniklo pod tehdejším institutem pedagogicko-psychologického poradenství v Praze. Dneska už bohužel neexistuje. Všechno, co fungovalo a je dobré, tak se bohužel zrušilo. Ne všechno, to bych generalizoval. Mnoho je z toho. A tohle pracoviště má opravdu ve škole komplexní, poskytuje komplexní péči všem těm, kdo se ve škole vyskytují, dětem, učitelům i rodičům. Je tam školní psycholog, speciální pedagog, logoped, asistenti pedagoga. A v podstatě toto je věc, která funguje teď pod projektem. Je každé 3 roky ohrožena tím, že nebudou další peníze a přitom si myslím, že by to měla být věc, která by měla být v každé škole jako servis, komplexní servis pro to, aby v té škole to dobře běželo. Pro zajímavost máme ve škole sepsaný etický kodex pedagogického pracovníka, na kterém jsme se podíleli všichni, jako celá sborovna, všichni kantoři jsme to vytvářeli, ale teda přiznám se, že zatím zraje, že to není něco, co by hrdě vyselo ve sborovně, ale máme ho tam tak jakoby pohozený na stole a čeká, až to jako uzraje a aktivně se k němu postavíme. Jak jsem říkal, ten druhý pilíř školy podporující zdraví je péče o zdravé učení. Idealistický cíl je, aby každé dítě ve škole dostávalo to, co je jeho maximum od těch, které mají různé ty problémy s učením až po ty nadané, aby celé to spektrum bylo v naší pozornosti. Lehce se to řekne, ale velmi těžce v rámci té třídy, kde je třeba 25 až 30 dětí, se to udělá, ale hovoříme o tom, snažíme se. Podporem čtenářství, finanční gramotnost, vidíte, že to jsou takové témata, které běží napříč školami. O co se ti snažíme, s naším bývalým žákem Jakubem Rožem zkoušíme, testujeme virtuální školní sešit, kdy děti nebudou mít ty sešity papírové, ale mají aplikaci, každé dítě zřízenou a zapisují si do virtuálního sešitu. Nevěřili byste, jaká je i práce, i třeba z matematiky, aby uznali, že i matematika se může psát do virtuálního sešitu a že můžu počítat násobilku hlasovacím zařízením a že to nemusí být pořád jenom papír a tuška. Z toho zdravého učení se ještě pohnu na ten poslední pilíř otevřené partnerství, demokratické učení. Tady bych velmi akcentoval tu věc se školním parlamentem. Nám pomáhá vzdělávat, kultivovat školní parlament, projekt SOS školní parlamenty, který děláme z CEDu. Zdravím tady Honzu Froňka, který tady někde sedí, doufám. Děti dokážou zastávat v rámci parlamentu úžasně moudré a dospělé postoje, názory, diskutují. Když tam přijdu na jednání parlamentu, tak vždycky žasnu, jak ty děti jsou rozumné a jak prostě dokážou argumentovat, podpořit své argumenty různými vývody. Je to opravdu věc, která pomáhá a pomalu se to rozprostírá do další školy. A poslední bod, který tady je rodiče vítáni, je to program, do které jsme se zapojili jako škola. Je to takový určitý závazek pro nás, abychom rodiče zvali do školy, hovořili s nimi. Nakonec jsme tady veřejná služba a já to pociťuju tak, že zvláště od rodičů bychom měli dostávat za tu zakázku a my ji nedostáváme.
Jo? Takže kdo jste tady rodiče, dávejte svým školám tu zakázku, co, jak mají vaše děti vychovávat, co mají vaše děti naučit. Chybí nám to. A přestože to třeba v Poděbradech podporuju, tak málo těch rodičů přichází do školy a tu svoji zakázku nám jako škole říká. To, že nemáme zakázku od zřizovatele školy, to už vůbec o tom nehovořím. Děkuji za pozornost, tady mi zase svítí na monitoru stop, takže čas akorát vypršel. Moc rád jsem tady hovořil a přeju tomhle shromáždění ještě další inspirující zážitky. Díky za pozornost, nashledanou. Děkuji.